Evropská. Příští zastávka Heršpická třída. Špická třída. Příští zastávka u školky. Školky.
Příští zastávka Brněnská. Brněnská. Příští zastávka z Uherského. Z Uherského. Zastávka Palmová. Palmová. Příští zastávka Zimní stadion. Zimní stadion. Zastávka Dukelská. Dukelská.
zastávka Rajchlova. Rajchlova. Příští zastávka u viaduktu. Příští zastávka Hlavní nádraží. Hlavní nádraží. Příští zastávka Pivovarská. Pivovarská.
zastávka Severní předměstí. Severní předměstí. Zastávka Háje, sídliště. Háje, sídliště. Zastávka Háje, rozcestí.